Pane redaktore, Rusové jsou na svém vlastním území. Na rozdíl od amerických vojáků, kterých 10 000 máme rozesetých po Evropě a jejich počet se neustále zvyšuje. Říkala, že na Slovensku aliance. Je veřejné mínění tam, kde je mínění jejich ministra obrany, který v podstatě proti vůli vlastního lidu podepisuje dohodu, která má v podstatě umístit další americké vojáky velmi blízko Ukrajině, ale potažmo i ruské hranici. To rozhodně není veřejné mínění slovenského lidu podle průzkumu a informací, které já ze Slovenska mám. Jsem moc přála, aby jsme razili heslo a doufala jsem, že pan kolega předseda senátního výboru mě v tom podpoří, že jenom diplomacie vede k míru. Já bych nerada, abychom se tady zabývali tím, že na svém vlastním území někdo koná vojenská cvičení. To se prostě děje ve všech státech. Američani konají 8 000 kilometrů od svých vlastních území. Že tam investovali několik miliard dolarů jenom proto, aby změnili, když jsme u té historie, tu vládu. Tak si připomeňme rok 2014. Do dneška Ukrajina nevyšetřila masakr v Oděse. Tak já jsem myslela, že máte tak zatemnělou mysl, že všecko, co je ruské, je špatně. Jsem ráda, že jste ho na závěr pochválil, pane kolego. Jenom když jsme u té vojenské přítomnosti. Spojené státy a Rusko. Tak si to vemme, kde všude mají Spojené státy svou vojenskou přítomnost. Vzpomeňme krátkou historii. Afghánistán, Irák, Syrie, Libie. Já nechci, aby takhle dopadla Ukrajina. A nechci, aby se Česká republika jakkoliv na tom konfliktu podílela. A to včetně toho, že na Ukrajinu bude dodávat munici. Protože promiňte, kdo bude tou municí střílet a koho bude zabíjet, nám paní ministrně Černochová do této chvíle neřekla. Já musím říct, že nesouhlasím s žádnými dodávkami, žádných zbraní na Ukrajinu, protože když se podívám, komu můžou přijít do rukou a my tam známe ty polovojenské jednotky Azov a já se ptám, proti komu by měly být použity, já velmi se obávám, aby to nebyli civilisté, tak je to něco, s čím jako komunisté nikdy nebudeme souhlasit a můžete mi soudružko říkat třeba 4x, pane kolego. Není o tom, jestli jsem nebo nejsem soudružka, to je o tom, že já na rozdíl od vás bojuju za to, aby byl mír. A mír nedělají dodávky zbraní. Nikdy v historii se tak nestalo. Kde je to bezjaderné pásmo? Vy jste mi z toho utek, pane kolego, ale vy snad se mnou souhlasíte, že pásmo bezjaderných zbraní uprostřed Evropy by byl vlastně krásný mírový projekt, který i Senát České republiky by si mohl vzít za svý a možná s ním strávit víc času než s obviňováním prezidenta o jeho zdravotním stavu. Současné vlády likvidují jak maďarskou menšinu, tak tu ruskou. Teď o tom to je. Vy jako Senát, jako člověk, který tvrdí, jak je humanitně zaměřený, který pracoval s Václavem Havlem, od vás bych čekala, že práva menšin nebudete popírat. To, co se tam posledních 8 let děje, je, že jsou tam menšiny systematicky likvidovány. Proto teď tvrdit, co si přejí Ukrajinci, protože si to dali do ústavy, já prostě odmítám jenom tu teorii, kterou tady říká pan kolega, že se máme přesunovat své vojska na různé hranice a podobně. Se omlouvám, pane kolego, mi Senát velmi často ve své historii připadal zbytečný. Teď mi vašimi ústy připadá i velmi nebezpečný. Já jsem velmi...